a pánové, chlapci a děvčata, vítám vás na speciální dílu Faktoru strachu školou povinný. Nic z toho, co zde uvidíte, rozhodně nezkoušejte doma. Ráda bych vám teď představila naši porotu. Jaroslava Uzená, Jana Okurková, Kateřina Žvíčková, s tím bouzovým potleskem. Dále také naše soutěžící, sportovci. Barvínek. Já jsem chtěl splískat, ale pak jen Náš soutěžní projekt je zároveň speciální výzkumem v oboru nebezpečnosti školní docházky. Soutěžící budou muset zdolat dva nebezpečné úkoly. Prvním úkolem bude dostat se přes cvičenou, nebezpečnou a ostražitou uklízečku, ozbrojenou koštětem a hadem a vložníte sušenek, ačkoliv na skladě budou ještě roušky. A aby to nebylo až tak jednoduché, budete obvodit botáky na ven. Výborně, první úkol máme za sebou, i když je řady žáků utrpěli ztrátu, přežijí jen ti nejsilnější. Poslední úkol je noční našich studentů. Hodina matiky u pana učitele Bezáka. Naším úkolem je nezdat se, neuprchnout a strávit celých 45 minut na adrenalin, při níž vám hrozí pot, slzy i smrt vyděšením. Hodina zahájena. Vážení, uvědomte si, nikdo z nás to nepřežije. A na významné přání a na zotavení soutěžících
teďka vyhlašujeme prázdniny.